Podle toho, co víme, tak skutečně ty požáry jsou naprosto bezprecedentní a pro tamní přírodu mohou znamenat ohrožení. Ne proto, že tam jsou, ale proto, že jsou tak velké a že de facto stravují i celé živočišné druhy, které dnes už mají jenom malý areál, zbývají třeba jenom stovky jedinců. Čili v tom já, krom toho, že skutečně těch zvířecích obětí jsou hekatomby, tak to bych viděl jako ten největší problém. Ano, to je takový přepočet, kolik zvířat je na hektaru a kolik vyhořelo hektarů. Samozřejmě musíme to brát s dosti velkou rezervou. Ale znovu opakuji, nejenom, že to je tragédie pochopitelně ohromného rozsahu, obecně řekněme, ale ohrožuje to i živočišné druhy, ohrožuje to do značné míry biodiverzitu té jedinečné australské fauny. Tak co je dnes celoplanetární? Tam ten kouř už dosáhl i jiných kontinentů, ale spíš skutečně tu celoplanetárnost nebo závažnost těch požárů vidím v tom, že můžeme být ochuzeni o biologickou rozmanitost nebo část tedy biologické rozmanitosti té unikátní australské fauny, ale konec konců i flóry. Víte, k tomu se dá hodně diskutovat, jaká pomoc má smysl, kde pomáhat a kde nepomáhat. Já to vidím tak, že teď je i z etických důvodů zásadní ta pomoc do Austrálie v tom smyslu, aby ta zvířata, která byla postižena požáry, jsou třeba poraněna, tak, aby se jim dostalo nějaké péče. Samozřejmě z toho teoretického hlediska, vzdáleného pohledu, tahle zvířata třeba už pak nebudou mít takový význam v tom smyslu, že by se vrátila do přírody, dál by se množila a podobně. Ale myslím si, že přece jenom je naší povinností jim pomoci. Čili to je ta jedna část. Další část je potom, řekněme, dlouhodobější práce na ochraně přírody ve smyslu záchrany těch ohrožených druhů, což samozřejmě předpokládá nějaký průzkum, co se vůbec v těch místech stalo, výzkumnou práci dlouhodobou, která nám pomůže potom v ochraně těch druhů. No a pak už jsou to zcela konkrétní kroky. Někdo řekne, že si neumí představit, jak by šlo pomoci, ale ono jde pomoci třeba i tím, že spousta těch původních australských živočichů je ohrožována invazními druhy, typicky domácími kočkami, liškami nebo třeba také jedním druhem ropuchy. Čili ochránit ty ohrožené druhy, ohrožené populace před vlivem těchto invazních zvířat, což se dělá konec konců třeba i elektrickými ploty a podobně. My jsme ve chvíli, kdy ty požáry opravdu už byly bezprecedentní, tak jsme hned na začátku ledna dali na Facebook informaci, kam lze zaslat prostředky do Austrálie. Bylo to na fond zřízený zoologickými zahradami státu Victoria. Potom jsme také požádali magistrát hlavního města Prahy o uvolnění 10 000 australských dolarů ve prospěch tohoto fondu z našeho projektu 3 koruny ze vstupu. To tedy magistrát vedení hlavního města velmi bryskně vyřídilo. No ale přece jenom nám pak lidé psali, jestli by nemohli přispět naším prostřednictvím. Takže jsme udělali takový podúčet sbírkového konta Pomáháme jim přežít. A na něm se během pouhého týdne sešly víc než 3 miliony korun. To je něco úplně neuvěřitelného. Takže je vidět, že ta solidarita s Austrálií je veliká a my se samozřejmě budeme snažit v Austrálii co nejvíc pomoci. Je plán, který v podstatě odpovídá tomu, co jsem zmínil, že jednak chceme přispět k těm, kdo teď se starají o ta postižená zvířata, což je právě ten fond zřízený zoologickými zahradami státu Victoria, anebo organizace WIRES, která to jsou vlastně takový zvířecí záchranáři. Čili tam určitě budeme posílat prostředky. Pak jsme vytipovali pro podporu aktivitu zoologických zahrad Jižní Austrálie na pomoc koalám, jednak tedy koalám postiženým těmi požáry a jejich návratu potom do přírody, ale možná z toho se vyklube i nějaký širší projekt. No a dlouhodobě chceme si vytipovat
jeden, dva, tři živočišné druhy, kde bychom přispívali Australanům právě na jejich ochranu. A měly by to být druhy spíš takové, které jsou ve stínu těch koal, klokanů a dalších atraktivních zvířat, čili dejme tomu nějací vakoplchové, vakoveverky, malé druhy klokanů, které unikají pozornosti, ale jsou mnohem ohroženější než právě zmínění koalové. Mě to nadchlo. Já teda Austrálii mám rád, s Austrálií spolupracujeme. Máme tady kousek odtud ďábly medvědovité, tasmánské čerty. Austrálii mám fakt rád, ale to, že tolik peněz se sešlo, to mě neuvěřitelně překvapilo, potěšilo. Já, když jsme to rozjížděli, tak jsem si říkal, no tak jestli vyberem těch 150 tisíc korun, podobnou sumu, jako dáváme z těch 3 korun ze vstupu, tak to by bylo dobrý, to jako by bylo fajn. No a ono to je 20krát víc. Samozřejmě to je obecná obava tady v zoologické zahradě, že jsme takovou tou Noémovou archou, která je příliš malá, příliš vetchá, než aby ty živočichy mohla zachránit. A právě proto se musíme snažit, abychom je zachránili v místech výskytu a tady, aby to byli jenom velvyslanci té divoké přírody, kteří pomáhají tady svou přítomností, ale nejsou to už prostě jenom ty poslední zbytky svého druhu, které se budeme křešovitě snažit zachránit tady v zoo. Symbolem těch požárů se do značné míry stal koala. Koala medvídkovitý, ikonický druh, a když vidíte ty fotky, videa koalové na pozadí požáru, koalové dychtivě pijící z lahve vodu, koalové s ovázanými končetinami, tak to samozřejmě na lidi působí a myslím si, že to sehrálo taky docela významnou roli. Ale faktem je, že zase nejde jenom, a já to nechci snižovat, jenom o ty zraněné, postižené koaly, ale o celý ten živočišný druh, protože ono už před těmi požáry, někteří, podle mě skeptici, psali, že to už je funkčně vyhynulý druh, protože koalů nesmírně ubylo, ty jejich populace jsou roztříštěné, fragmentované, nemají mezi sebou kontakt, navíc tam na pevnině jsou postiženy velmi často chlamydií, nákazou, která je velmi, jak si může být fatální. Takže už před těmi požáry to skvěle bylo špatné a pochopitelně po těch požárech je to ještě mnohem horší. Já doufám, že ještě nejsou za tou hranou vyhynutí, že ještě to je vratné, ale že té hraně jsou zatraceně blízko, no to jsou.